Dobrý den, dámy a pánové. Státní rozpočet na rok 2017 je stále ve projednávání ve sněmovně a v současné době je především projednáván ve výborech. Zásadní trend této vlády můžeme sledovat již po celou dobu jejího vládnutí, a to je tedy masivní narůst počtu státních zaměstnanců, nejenom tedy úředníků, ale zejména úředníků. Od počátku působení vlády má v příštím roce skončit počet státních zaměstnanců na 444 928, což je nárůst o více jak 30 tisíc osob. Z velké části jsou to samozřejmě úředníci. Stejný trend je i u Ministerstva práce a sociálních věcí, které chce na příští rok v rámci rozpočtu 227 milionů korun na přijetí 238 nových úředníků. Od roku 2014, což vám ráda ukážu i na grafech, tedy za dobu působení ministryně Marksové, se jedná už o 40% zvýšení počtu úředníků právě na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Doufám, že je to z toho jednoznačně patrné, že opravdu se dostáváme už na počet 1600 úředníků jenom na tomto ministerstvu. A to tedy nemluvím o dalších úřadech, které spadají právě pod MPSV, což je třeba Úřad práce, kde se jedná o další stovky nových úředníků. Ministerstvo práce, ale ani třeba Úřad práce, Ministerstvo práce a sociálních věcí, ale ani Úřad práce tedy neprojevují vyšší efektivitu, což bychom za tyto nové úředníky tedy očekávali. A na příští rok naopak tedy bychom chtěli, aby ty peníze, které mají být určené na jejich platy a na zaměstnání těchto nových osob, byly určené na zvýšení platů v oblasti sociálních služeb. Průměrný měsíční plat pracovníků v sociálních službách činil v minulém roce 18 136 korun, což je samozřejmě hluboko pod průměrnou měsíční mzdou. Každý rok Ministerstvo práce a sociálních věcí musí nesystémově v průběhu roku dofinancovávat sociální služby. Pokud občané něco skutečně potřebují a ocení, tak jsou to kvalitní služby pro seniory, zdravotně postižené a tak dále, nikoliv větší armádu úředníků. Z rozpočtu ministerstva doslova čiší neschopnost šetřit a efektivně vynakládat finanční prostředky. Na sociální věci stát vynakládá celkově téměř 43% z celého rozpočtu. Deficit 118 miliard korun v příštím roce jen u této kapitoly je zhruba dvojnásobný oproti tedy celkovému schodku rozpočtu České republiky na příští rok. I z toho důvodu je opravdu velmi zásadní zrovna tuto kapitolu velmi pečlivě zvažovat a každou položku hodnotit. Vláda jde cestou neustálého zvyšování výdajů na sociální dávky bez ohledu na efektivitu, bez snahy zamezovat jejich zneužívání. Příkladem, který je možné ještě dále uvést a kde je možné šetřit, je oblast zaměstnanosti, která v době rekordně vysoké zaměstnanosti a rekordně tedy nízké nezaměstnanosti, rekordně vysokého počtu volných pracovních míst zůstává stále významně podporovanou. V srovnání s krizovými lety ukazuje, že výdaje státu na jednoho nezaměstnaného jsou v dobách ekonomické prosperity, kterou očekáváme i pro příští rok, mnohem vyšší, což jde proti logice věci. Podle současného trendu lze předpokládat, že výdaje na jednoho nezaměstnaného budou v příštím roce dosahovat bez 100 koruny 34 tisíc korun. To je v průměru téměř o třetinu víc, než bylo v letech, kdy rezort spadal pod TOP 09. Děkuji vám za pozornost.